Krásné ráno, krásný den, krásnou dobu, kdy jste se rozhodli se svým tělíčkem něco udělat, pohladit ho pohybem, protože ten patří k životu. Já mám dneska pro vás cvik, který miluju a který nádherně oživuje, procvičuje a energetizuje pohlavní orgány. Vaječníky u žen potřebují tohleto prodýchání, ale stejně tak mužské pohlavní orgány udělají jim to moc dobře. Takže ten cvik se jmenuje VELBLOUD, je to cvik z jógy, ale je jednoduchý, uvidíte, že ho zvládnete. V józe jde o to, že prodýcháte tu polohu, takže jak budete v té poloze, opravdu dýchejte a ucítíte, jak do té strany, která je protažená, se úplně valí prána, božská síla, a toto tam živí, opravuje a harmonizuje. Můžete začít klidně tím, že se takto protáhnete nahoru a ucítíte v bříšku takové krásné protažení a oživení. A samotný velbloud je takový, že si postavíte na vaše kolínka a takto dáte nohy. Takto dáte nožičky na špičku. Tak pěkně si je musíte zapřít. A chytíte si rukou tu patu a vytáhnete se druhou rukou přímo do nebe. A budete koukat za tou rukou a ucítíte, že ta pravá strana už dýchá a moc se jí to líbí. Necháte tolik dechů, kolik vám dělá příjemně a dobře. Pro pokročilejší je varianta později ta, že se držíte protilehlé paty. To tež uděláte na druhou stranu. Takže chytím a dýchám a dívám se do nebe. Znovu pružnější, nebo za nějaký čas můžu se chytit až té vzdálenější. Není to nutné. Tak. Velbloud, který je celý, vypadá takto. Děkuji vám, přátelé, doufám, že se cítíte skvěle po takovém procvičení a přeji vám krásný den s živými pohlavními orgány.